Azarbando, vítám vás zpátky u Empyrion Galactic Survival. A jak vidíte, tak jsem se pustil do stavby naší basky. Já jsem trošku sbíral materiál. Trošku jsem se tady po okolí rozhlížel. A zjišťoval, co a jak vlastně funguje. No a zatím jsem postavil takovýhle domeček malej. Můžete si to oběhnout, podíváme se dovnitř. Zatím to není nějak extra vybavený. Máme tady okna, ale samozřejmě to všechno napravuju, postupně se učím, co a jak funguje a jak to udělat. Tady máme zásobník na palivo, generátor. Mám to venku z jednoho prostého důvodu, protože jsem zjistil, že když přijdu blíž, tak mi brutálně narůstá radiace. A to není dobrý. Tak jsem to radši dal ven, aby mi to vevnitř nedělalo bordel. Můžete se podívat dovnitř, máme tady krásný automatický dveře, yes. Ještě to nemám dodělaný, jo, budeme to dodělávat spolu. Takže tady je taková hla. Tady to ještě určitě oddělím. Uděláme tady nějakou zíčku nebo něco. A mě sem prší. No a k tomu, co tady vlastně máme, tak tady to je clone chamber. To funguje jako místo na respawn, kdybych umřel, tak se objevím tady. Tak, tady to je malý konstruktor. V podstatě je to samý jako ten malinký, co jsme měli venku. S tím, že umí to samý a daleko víc věcí vyrobit. Je tady spoustu věcí, které můžeme vyrobit. Pak tady máme velký konstruktor, ten bude zase vyrábět určitě další nové věci. A tady toho fakt mazec. A to je zatím vlastně všechno z toho, co jsem postavil. Tady je to jádro, který vlastně musíte mít, abyste mohli jakoukoliv bejsku nebo loď postavit. Abyste si měli asi chránit. A ještě musíte dodělat ten strop. Tady to, co vidíte, je osvětlení. Teď si ukážeme, když dáme péčko, tak tady je veškerý nastavení a ovládání veškerých strojů a prostě všechno, co máte v bejsce. Tak tohle je hlavní panel, kde máte nějaké informace základní a tady máte tlačítka, kterýma můžete vypínat, zapínat různé kategorie. Jo, klasický energie, když vypnu energii, prostě tak celý spadne, nepůjde nic. Energie má zapnutou. Tady máte ještě nějaké speciální nastavení, které můžete nastavit, nevím ještě přesně, jak to funguje, to neřeším teďka. Tady ty hlavní kategorie, to jsou stavy, zásob, kyslíku, paliva, pentaxid, nevím, co je pentaxid. Nesetkal jsem se s tím ještě, nevím, na co to bude potřeba. Každopádně oxygen my tady nepotřebujeme, protože tady na té planetě je kyslík. Takže to neřeším. A tady máme jenom palivo, který potřebujeme, samozřejmě. Pak je tady nějaký štít. Generátor štítu zatím nemám, takže štít nemůžu zapnout. Tady je kapacita, nebo maximální kapacita asi energie, kterou mám. Tady máme kategorie různých nastavení, veškerých věcí, co tady máte na té base umístěný, tak můžete nastavovat. Třeba osvětlení. Kdo hrál Space Engineers, tak úplně přesně ví, že to je úplně to samé jako tam. Máte tady intenzitu světla, dosah, jestli to bude blikat to světlo, můžete změnit barvu, úplně to samé. Jo, pak je tady na nastavení, nebo tady spíš třeba u Fuel Tank máme spíš jenom nějaký informace. Některý i docela nepotřebný, ale to je jedno. Prostě máte tady přehled úplně o všem, co tady máte postavený. Jsou tady nějaký signály. To přesně nevím, jak funguje, to s tím jsem se tím nehrál. Pak je tady nějaký vylepšování jádra asi. Zatím jsem jistý, jak to funguje a nějaký všeobecný statistiky, jak na tom vaše base je. Nás hlavně zajímá tohle a tohle. Tak to je o tom nastavení. Když už jsme u toho, mohl bych zapnout i světla. Jednoduchý péčko, dáme zapnout světla. A světla svítí. To teda možná trošku přesvětlený, ale ono to je tím, že je den. Až bude noc, tak to bude akorát. Jo, hele. Tady dostávám radiaci, ty i přes zeď.
jako není dobrý. Jestli stoupnu sem? Nebo sem? Já bych možná... Ale já to udělám takhle. Tady je sklo, který vyndám. A já tam fláknu blok, protože stejně s tím oknem stojí ta nádrž. Tak, já tady mám docela bordel, tak tady mám kargo. Určitě si vemu bloky, abych mohl stavět dál a... Ještě něco. Tady vyndám to palivo. Palivo můžeme doplnit, je to jednoduchý, dáme tady to a doplnit palivo. No moc jsem nedoplnil, ale aspoň něco. Jinak tady u toho vidíte, na té hlavní vidíte power left, jak dlouho vám ještě za stávajících podmínek bude fungovat elektřina. Když vidíte, když vypnu světla, tak tam 2 minuty přibyly, jo? Že tím ušetřím energii. Jde o to, že tady teďka vyrábím palivo, takže to spotřebává energii. Kdybych to vypnul, tak budu mít palivo třeba na 5 hodin reálného času. Takže je to hodně podobné jako ve Space Engineeru tady to. Takže jsem celkem v obraze. Každopádně teďka bych chtěl tady to trošku s tím pohnout. Jinak, co se týče konstrukce nebo čokoliv, co děláte, ať už je to třeba těžení, stavění, cokoliv, tak je tady jeden obrovský pomocníček, který ho zapnete F5, to je dron, který můžete ovládat. A ten dron může dělat cokoliv, co děláte vy, ať už je to, já nevím, třeba podle mě možná i střílet může. Ne, tak střílet asi ne. Ale co se týče takovéhle věci, může těžit materiál třeba v těch dolech, může stavět, takže vy vlastně můžete vyletět a můžete stavit jakkoliv, nemusíte se bát, že byste se někam nedostali. Takže já si takhle zvolím blok. Pravým tlačítkem si vybíráte tvar bloku a když se na tohle podíváte, tak je vám úplně jasný, že jste to někdo viděli. Ano, Seven Days to Die nebo Space Engineers taky, úplně to samý, funguje to úplně stejně jako tam. Můžeme si zvolit tvar, pak rotujeme s tím tvarem a já jsem teďka chtěl zvolit tohle z toho, abych tady udělal takovouhle jakoby placatou střechu. Já to teďka musím nějak otočit. Ne? A já bych si tady chtěl udělat nějaký stropní okno. Takže hele, když to budete držet, tak to můžete táhnout a stavíte víc bloků najednou. Takže taky super. Takže uděláme to takhle. Když to uděláme takhle. Jo, takhle to nechám. A tady to bych potřeboval taky nějak uzavřít. Asi tam zřejmě taky dám jenom takhle zíčku. Nebo strop teda. A je tady spoustu věcí, které můžete použít jako dekoraci, což je fajn. Já to teďka zatím zkouším jenom tak jako ve základu, jo, ta bejska není nějak extra jako cool. Takže takhle. OK. Když zmáčknete opět F5, tak to drona zrušíte. Můžeme zase fungovat my. Každopádně já nemám sklo. Takže já budu potřebovat nějaký okna, okna. Okna se vyrábí tady. My potřebujeme tady ty velký. Jo, tam máte napsáno placeable a je to B, base a MS. MS to bude podle mě ta velká loď. Tady to bude na malou loď. Já ty zkratky přesně nevím, ale bude to tak. Takže mám třeba nějaký okna, 10, dáme jich 20. To už asi chvíli potrvá, protože tady vyrábím to palivo, takže hele, to můžu to nějak přesunout? Byl by, kdybych mohl nějak přehodit ty řady, ale ono to asi nejde. Tak to celý takhle zruš. A počkej, 20, no dobrý. Tak, tohle co se tady bude vyrábět. Já bych mohl ještě udělat tady nějakou teda tu zeď, co jsem chtěl.
tím, že se podívám, co tady máme za bloky. Mně se tady líbí ty koridory, že bych si tady udělal zeď z koridoru, ale nevím, jak to tady bude vypadat. Jsem zatím dost divoký z toho ovládání té rotace. Když to dám sem, bude vypadat divně asi, co? Jo, ono to má i takovou blbou texturu. Hoho! Počkej. Rozeberem. OK. Ono by to možná bylo fajn, ale jenom to otočím. Dám to takhle. Tak. Tady teda taky asi dáme nějaký dveře. Takže budu muset nějaký ty dveře ještě vyrobit. A celkem skoro pro všechny věci tady jsou různý typy, různý modely a tak. Tady manuální dveře, máme tady automatické dveře. Vždycky, když tady u toho máte dole tu šipku, tak to znamená, že to má víc modelů. Nebo víc variant prostě. Tak dáme si jedny dveře vyrábět. OK. Tak a co tady teda ještě máme za modely? Tady jsou nějaký sloupky. Některé tvary jsou docela zajímavé, jak se podívejte. Jaký možnosti vám to dává ta hra. Můžete postavit neskutečné věci tady. Tak. Ten sloup, asi ne. Já bych chtěl, byl by třeba ještě postel. Tady si máme vyrábět postel. Tak, máme tady 6 oken. 7. Dáme to na ten strop. Tak. Tak. Nějaký budeme potřebovat. Přeště, že bych možná ještě snížil intenzitu těch světel, že to je moc silný. Bych potřeboval ale zjistit, jestli se nějak dá ta kategorie grupet. My můžeme vytvořit nějakou grupu. Jo, hele, přidat do grupy. Aha, on tady nejde diakritika. Tak dáme světla. A tohle to teda přidáme. Jak to tam mám přidat? A jde to last group. Jo, takhle. Tak. Přidáme tam všechny světla. A ono by pak mělo jít ovládat je všechny najednou. Musíme to. Tak máme tady grupu. A jo, jasný, jasný. Když označím celou tu grupu, tak by tady mělo jít nastavovat apply to group. Jo, jasně, intenzita. Jo, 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 takhle, super. Takže já zkusím snížit. Snížíme dosah na 15 metrů. Jak to vypadá? Já bych možná ten dosah 20 metrů nechal. A necháme asi intenzitu 2. O, to je dobrý. Možná ty světla by dal nahoru, bude to lepší, ale necháme to tak. Tak to co, kolik se nám tady to ještě vyrobilo, takže doděláme ten strop, ty okna. Parádička. Tak. OK. To dál. By jsme měli. OK, takže já teďka asi udělám jednu věc. A to, že tady nahážu ještě vyrábět palivo. A půjdu se vyspat.
super věc je, že když se vyspíte a posune se ten čas o 8 hodin, tak to vlastně ukončí i výrobu. Jo, že to jenom nepřeskočí čas, ale udělá to i výrobu. A teďka vidíte, že vidíme prd z jednoho prostého důvodu, protože došlo palivo. A, takže já musím teďka... jít sem. Jestli máme cargo container, máme tady to palivo vyrobený. A nahážíme ho tam. 91%, ale už nám to svítí, super. Takže teďka nám vydrží palivo, jak dlouho? 35 hodin pravděpodobně, to nebude minut. 35 hodin, ale to nic nevyrábím. Já bych možná ještě mohl... Ne, zatím nic vyrábět nebudu. Teďka si vemu ty věci, co jsem vyrobil. Jestli je teda najdu, jo. Postel. Co jsem vyráběl, ne? Dveře. Tady dveře. A zatím tady asi nic nepotřebuji. Takže umístíme si dveře. Tak, můžeme změnit pravým tlačítkem se variantu. A tady jsou automaticky 1, 2, 3. Jsou tady nějaký vertikální, ty se otvírají nahoru. Ty se otvírají do strany, tady ty se otvírají nahoru. A tady ty jsou uprostřed. My potřebujeme ale dveře, které jsou na kraji. Pak jsou tady zahnutý, dokonce i obloukový. Ty brdě dobrý možnosti tady jsou. Takže paní, já budu chtít asi, aby se otvíraly nahoru. Nebo do strany. Automatické dveře. Dáme je takhle. Paráda. Tak až si sem dáme teda tu postel, aby jsme mohli už spinkat tady. Já kam pak umístím? Koukám, že pod to světlo to rád nejde. Ono to tady... Tady je stejný problém jako u všech těch her, když sem dáte tenhle ten blok. Na takovou stěnu. Tak pořád je to ale celý blok a nedáte k tomu nic jiného. Což ale teďka nevadí, já tu postel dám asi sem. Samozřejmě máme tady taky víc variant. A tady je různý nábytek, nejenom postele. Máme tady postele, různý typy. Lavičky, nějaký jídelní stůl. Jiný druhy stolů. Pak nějaký pulty. Control station, TV table. Můžete si udělat krásnou kajutu. Nějaký skříňky, poličky. Dokonce tady je nějaká kuchyň, záchod. Sprcha. Paráda. Takže paní, jak si teďka postel, jakou si zvolíme? Já přece jenom asi to světlo přesunu. No to asi, sebrat to asi nemůžu, takže já ho musím, tady tím ho vlastně seberete, jo, v pohodě. A, nebo jsem ho rozbil, ne, mám ho tady. A, dám ho nahoru. Aha, nedám ho nahoru. Tak ho dáme na zem. Nebo dáme sem. Můžu ho dát na zem. Teď je otázka, ale jestli... mi nebude překážet. Ba ne. A když na ní šlápnu, tak je to dobrý. Tak ho necháme na zemi. A... dokonce i máme různý varianty světel. No jo. To jsem úplně zapomněl. Oho. Jako já už se těším, až prostě třeba vletím do vesmíru a jestli bude možnost tam stavět tu vesmírnou bejsku někde. Ty brďo, to bude masakr. Tohle to sem dám, to je pá cool. Jo, dobrý. To vypadá, že je přímo dělaný na podlahu nebo na strop. Tak. Postýlku.
Tam jsem. Já si sem dám tady ten bunker bed. A dáme to takhle? Taky malý, ne? To nevadí. A mohl bych si tady udělat třeba nějakou stěnu? Koridor. Tak. To je hustý. Já spíš zkouším, jo? Není to o tom, že by to vypadalo nějak cool, ale... Ty brudě, takhle to vypadá cool. Koukat z toho okna. OK. Co dál můžeme vyrobit? Já mě zajímalo, tady v nástrojích mám nějakou texture and color tool. Takže to určitě vyrobím. Protože tím by měly jít měnit textury bloků. Takže to bude super. A chvilku počkáme, venku to vypadá, že už máme skoro světlo. Intenzita těch světel stejně přijde moc velká. Takže počkej, tady to hodíme do kategorie... světla. A nastavíme intenzitu 1. To je zase málo. Teď potřebuji něco mezi tím, ale ono to nejde. Tak snížíme dosah na 15 metrů. Jo, to by šlo. Tak už se to vyrobilo? Jo. Tady. Potřebuji do toho nějakou munici, nějakou barvu. To zjistíme hned. Asi ne. Takže tady máme různý symboly, můžeme si teda udělat i názvy. Nevím, jak to teda funguje, to vyzkouším třeba venku. A třeba... Hustý. Tak to je pecka, ne? No pak jsou tady různý barvy samozřejmě. Textury. Pak mazání textur. To nějak nejde. Ha. To je ale hustý. Je tady toho no. Není tady toho tolik, ale určitě by se z toho dalo vybrat. Můžete dělat třeba dřevěnou podlahu. Já si myslím, že tam toho bude víc, ale tady to je... Jo, tady můžete měnit i, vytvořit si i vlastní barvu. Ale já nechci barvu, já chci třeba zkusit tohle. A musíme tady udělat podlahu. Je to super, že to nepotřebuje nic. Ale to je paráda. A tu stěnu... Můžu udělat třeba takhle dveře. Ne, dveře tím asi neobarvím. Je škoda. Oho. Tak to je pecka. Tak s čeho uděláme podlahu? Co by vypadat cool? Můžete udělat dlažbu je v koupelně, tyjo. To nechci. A jak vypadá tohle? Jo. Je to takový oprejskaný, ale vypadá to cool. Vypadá to líp než ten karbon. Ten se mi moc nelíbí. Je takovej prostě, já nevím. Vypadá to divně. Ale tady ten oprejskaný beton, nebo co to je? Vypadá dobře.
Tak ještě něco bychom mohli dát na stěnu. To asi ani ne. Ale ono by to měli nějak otočit, ne? Jo, jde to otočit. Dobrý. Uděláme takhle jedno patro. Koukám, že to nebarví celý blok, ale jenom jednu stranu. A pravděpodobně, když tady zatrhnete tohle, tak to obarví blok ze všech stran. Což nechci. Takhle, takhle. Ohoho. OK. A nahoru bychom mohli dát třeba... Tady ještě máme. Mramor, jo. Asi úplně nehodí. Když tohle z ty dlaždice nevypadají špatně. A... Můžu tomu nějak změnit barvu? A to, že asi ne. Počkej, možná jo. Zkusíme vybrat třeba... Takovouhle? Jo, jde to. Tak to je cool. OK, a když zvolíme třeba nevím, červenou? Vypadá divně červená. A když dáme černou, ohohohoho. Jako s tím si to chci určitě vyhrát. Ale teďka nevím. Černá vypadá dobře. Takhle vybarvíme ty stěny. Jako začíná mi to bavit čím dál tím víc, protože já jsem na takovéhle věci uchyl, jako na to, na takovéhle prostě vymakávání textur a detailů, že to udělat hezký zvenku a bude to naprostá pecka. Mohli bychom použít zvenku nějakou texturu, nějakou pěknou, počkej, to nějak nesedí, ne? Aha. OK. Tak zvolíme něco jiného. To se mi úplně nelíbí. A co tohle? Nevypadá špatně. No, tady to trošku nesedí. Ne, to asi nebude vhodný tady na to. Ale s tím si teďka hrát nebudeme. S tím já si vyhru potom. Dodělám to, aby to bylo pěkné. A pak budeme řešit další věci. To tady ještě můžeme postavit, jaký tady máme možnosti. A pak bychom mohli začít přemýšlet nad tím, jak se staví loď. A to bude v téhle kategorii a tady třeba máme landing gears, což je jakoby přistávací podvozek, což budeme potřebovat, aby jsme vůbec mohli přistát a zároveň to asi bude fungovat i na stavbu. A než si začnu pouštět nějakých vesmírných korábů, tak si pravděpodobně nejdřív postavím nějakou tu pozemní káru, abych vyzkoušel, jak co funguje. Tato část, tady ta hra je fakt na dlouhý brdo. A musíte zkoušet, zkoumat, zjišťovat, tak dále. Každopádně. Máme to krásné. Doufám teda. A v naší epizodě bychom se teda mohli pustit na to, co jsem řekl, na ty plavidla.
vyzkoušet to, otestovat to, jak to funguje, jak to jezdí, jak to maká a postavit nějaké další věci a zjistit, jaký další funkce ta hra umožňuje. Takže páně, pro tuhle epizodu to všechno. Mějte se krásně a čau.